Dobrý večer, vážení přátelé. Dnešní páteční večer jsme se domluvili s předsedou Dělnické strany sociální spravedlnosti Tomášem Vandasem, že si tady chvilku pro vás popovídáme. A tak ho tady vítám. Tomáši, dobrý večer ti přeju a věřím, že se ti zase naše povídání bude líbit jako vždycky. Tak hezký večer, Vladimíre, a současně zdravím všechny posluchače Svobodného rádia. A já myslím, že už dopředu můžu říct, že se mi bude určitě líbit, protože vždycky se mi líbilo, vždycky je to fajn povídání a jsem rád, že ty reakce, pozitivní reakce vždycky po tom pořadu jsou stále častější a to mě samozřejmě velice těší. Tak já jim musím upozornit, že dneska to nemáme s Tomášem tady ve studiu jako obvykle, ale po Skypeu. A není to proto, že bychom se báli vzájemného nakazení, protože jak jsme se dohodli před vysíláním, tak jsme to oba asi prodělali, to znamená, že bychom se nenakazili. Ano. Nicméně vzhledem k počasí a vzhledem k tomu, že už je pořád tma, tak jsme se rozhodli, že to uděláme po Skypeu, takže věřím, že nám to nebude blbnout a zatím to vypadá dobře. Zatím to vypadá dobře. A my už jsme stejně, Vladimíre, nakaženi jiným virem. Já když se nad tím zamýšlím, tak nás zasáhl ten vir vlastenectví a já bych si přál, aby samozřejmě takový vir byl pozitivní, aby zasáhl čím dál tím více lidí, protože ta doba, kterou sledujeme kolem sebe, tak opravdu začíná připomínat čím dál větší totalitu a já myslím, že bude určitě dneska prostor, abychom to všechno rozebrali. Já tomu taky věřím, jsme na to připraveni a já bych začal asi tím. Představ si, já jsem dneska měl se Soňou koupit stromeček a my jsme vždycky jezdívali do IKEA. Tentokrát my jsme po tom, co se IKEA přihlásila k LGBT a k registrovanému partnerství a k migraci hlavně, jako ano. Švédská firma, tak my ji bojkotujeme, takže jsme tam letos nejeli, jeli jsme někam jinam. A teď si představ, že když se nějak šlo ten stromeček platit, protože to se vybere, pak se musí to zaplatit, tak já jsem ho dával do auta a ten pracovník si tam všimnul, že tam máme svobodné rádio a ptal se, co to je. Tak já mu to říkám a říkám, naleďte si to dneska od 19 hodin, tam bude Tomáš Vandas. A on říká, z Dělnické strany. Já říkám, no jistě, ten nácek, vy tam berete nácka. Já jsem říkal, prosím vás, řekněte mi jednu jedinou věc, jednu jedinou záležitost, která Dělnická strana dělá neonacistickou. Jednu jedinou by mi stačilo, abyste měl oprávnění tuhle nálepku používat. Chvíli přemýšlel a řekl, no jo, já žádnou nevím. A to je ono, Tomáši, jak bojujete, prosím tebe, s touhletou neskutečně lepící, řekl bych, nálepkou. To je strašný. Vladimíre, na rovinu proti tomu je těžké bojovat, ba přímo nemožné. Protože vem si, že od roku 2008, kdy se začalo hovořit o Dělnické straně a začali jsme pořádat ty masivní demonstrace a postavili jsme se na stranu slušných lidí na Litvínovském sídlišti Janov a další lokality, kde byli ti slušní lidé terorizováni nepřizpůsobivými občany. Já to říkám vlastně rovnou, cikány. Cikány, ano, samozřejmě. Tak vlastně od té doby se v médiích začalo používat neonacisté, extremisté, rasisté. Do toho následoval první pokus o rozpuštění naší strany v roce 2009, který byl ještě neúspěšný. Opakovaný pokus v roce 2010, který už úspěšný byl. Takže si vem, že permanentně několik let se hovořilo o Dělnické straně a potom samozřejmě o DSSS, jako nástupnické straně, jako o neonacistech a extremistech. A ti lidé, kteří nemají tu chuť si něco vyhledávat, podívat se na internet, nebo třeba ještě v té době ani internet neměli a neměli ty možnosti, no tak samozřejmě
přebírali to, co slyší z oficiálních médií, z toho mainstreamu. No a jestliže o sobě uslyšíš několikrát týdně Vanda Sinácek, Vanda Sinácek, Vanda, no tak se jim to do té hlavy dostalo tak, že vlastně oni, aniž by uvedli ten jediný konkrétní případ, o kterém říkáš, jak si chtěla, aby ti ten dotyčný řekla, nevěděl, no tak oni neví. Ale prostě říkalo se to v médiích, ano. Říkala to Lucka Borhiová, nebo Ray Koranten, kdo řekl, že DSS Savanda jsou náckové extremisté, no tak je to pravda. Takže a proti tomu, pokud nemáš vlastní médie jako Andrej Babiš, tak proti tomu je prostě nemožné bojovat. My se proti tomu snažíme vymezovat a já myslím, že kdo nás poznal, i s odstupem těch několika let, kdy vlastně docházelo na ta naše slova, co my jsme říkali už před lety, a vlastně docházelo na to, před čím jsme varovali, tak ten, kdo nás poznal a kdo si ty informace potom vyhledal, i třeba s odstupem několik let, tak vlastně přišel na to, že to s neonacismem, extremismem nemá nic společného. My jsme normální lidé, jako ty, já, prostě chodím do práce, pracuji sám na sebe, ve volném čase děláme politiku, snažíme se varovat před tím, co se tady děje. A ta nálepka samozřejmě byla účelová, ale zbavit se jí v této době mediální propagandy, to je prostě těžké, to víš asi sám, když se hovoří o svobodném rádiu, jako o dezinformačním rádiu, proruském. Jako rádiu, které je placeno Moskvou a Putinem a já nevím co všechno. Takové ty nesmysly, které samozřejmě se objevují cíleně, tak aby prostě znevěrohodnili vaše vysílání, aby znevěrohodnili potom dělnickou stranu. A to je prostě problém, se kterým my nemůžeme v masovém měřítku bojovat. Já ti mohu říct, že je jenom takovou perličku. Když jsem se o sobě dověděl, že jsem jeden z nejvýznamnějších konspirátorů a dezinformátorů v republice, dokonce mě některé ty Jandovi zpřízněné média zařadili na druhé místo. A já jsem to řekl jednomu z našich hostů, Martinu Kolerovi, tak ten mi říkal, tak vítejte do klubu a ano. Je to pro vás čest. Takže takhle se to musí brát. Ale jinak, Tomáši, podívej se, jak je paradox doby. Ty jsi v roce 2010, nemýlím-li se, byl souzen za větu na nějakém brněnském 1. máji, ano. Že se na nás řítí migrantská vlna tsunami. Ano. Ty jsi byl odsouzen dokonce, že za to? Ano, ano. A byl jsi teda kauzovou amnestii v podstatě zbaven viny. Ano. Ale podívej se na to, za 10 let se tohleto píše i na mainstreamových médiích. Ano. Nezdá se ti to paradox? No je to naprostý paradox, protože já jsem ten výrok pronesl v roce 2009. Dokonce. V roce 2010 jsem byl odsouzen, samozřejmě za něj. Ten trest byl potvrzen v roce 2011 u odvolacího soudu. A vlastně paradoxně skutečně po 9-10 letech se hovoří už, používal to i prezident Zeman, migrační vlna tsunami, ano. Nebezpečí migrační vlny, hrozba pro Evropu a vlastně všechny tyto výroky vlastně mi dávají za pravdu, že to, co jsem tenkrát řekl, tak prostě pravda a určitě bych na tom neměl ani slovo. Já si myslím, že tenkrát to bylo samozřejmě velice cílené, protože spolu se mnou byli odsouzeni i další místopředsedové dělnické strany. Celkem jsme byli 4 před soudem jako zvedení partaje, takže a někdy za absurdní věci, kdy třeba kolega Štěpánek byl odsouzen za to, že řekl, že Vietnamci tady pěstují marihuanu, jo, takže kolega Kotáb, ten byl zase odsouzen za to, že parafrázoval Kocábovu píseň Cikánům, těm je tu hej, gadžové, všechno zaplatějí. Jo, takže to jsou, víš co, Vladimíre, to jsou až neuvěřitelné věci z pohledu dneška. Ano, jo, ano, prostě ano. Kdy opravdu za takovéto výroky si byl v údajně demokratickém státě postaven před soud a v údajně nezávislé justici prostě odsouzen za, to je úplně, říkám, něco neuvěřitelného a pokud, a znova to
dokumentuje to, o čem jsme se také bavili několikrát, že zde demokracie není, po roce 89 nebyla, protože v normálně skutečně demokratickém systému by nemohl být někdo odsouzen za výroky, které pronese na řádně nahlášené demonstraci a které v žádném případě nebyly trestné. Ale ono to jde ještě dál. Podívej ano. se na předsudečnou nenávist, kterou nikde není zakotvená v zákoně, jak jsem se bavil s právníkem, ano. ale přesto už to soudy využívají a hlavně policie. Ano. Já jsem nedávno četl, že je stíhána policií jedna žena a jeden muž, blížší informace ano. nemám, za to, že se vyjadřovali velice špatně a rasisticky k těm muslimům, kteří v západní Evropě v poslední době vraždili. To je přesně to, o čem hovoříme, že v posledních letech dochází k takzvanému utahování šroubů a že opravdu jsou lidé trestáni za výroky, názory, myšlenky, že policie se snaží postihovat výroky na sociálních sítích, prostě hledá jakoukoliv záminku, aby prostě ta Hamáčkova suita pracovala tak, že lidé se budou bát prostě cokoliv napsat a cokoliv prostě říct. Ale hlavně přece to jsou všechno pravdivé věci. Když se podíváš na západ, podíváš se na západní Evropu, no tak přece vidíme, co se tam děje, vidíme, jak prostě migrantští parazité tam prostě terorizují původní obyvatele, jak páchají trestnou činnost, jak tam prostě zavádějí právo šaría a další věci, které jsou samozřejmě s Evropou neslučitelné. Takže to jsou prostě pravdivá pojmenování daného stavu a je smutné, že v údajně demokratickém státě to dochází tak daleko, že jsou za to lidé souzeni a navíc se připravují ještě další a další zákony, které vlastně opravdu znemožní prakticky beztrestně něco říkat proti režimu, proti migrantům, proti já nevím čemukoliv, co je v nesouladu s vládní politikou. Navíc, co říkáš tomu, že se třeba konkrétně dneska, podle včerejšího sdělení Tomia Okamury, který tady byl včera, tak dneska se v parlamentu mělo schvalovat ten nesmyslný zákon o tom národním zdraví. On ten zákon je potřeba podle slov Tomia Okamury, protože ten ty zákony zná líp než já, tak je potřeba novelizovat. Ale co říkáš, Tomáši, na to, že oni tam chtěli dát, udělat hlavní hygienický ústav České republiky, který by měl právo vyhlásit to uzamčení, to znamená domácí vězení pro lidi, tím ošklivým anglickým slovem se to říká lockdown. Ano. A to bez rozhodnutí vlády a bez schválení sněmovny. Co na to říkáš? Takový návrh tam podal pan Blatný, pan ministr zdravotnictví. To je přesně ukázka toho, že se snaží tento režim do jakékoliv novelizace zákonů protlačit věci, které jsou naprosto protiústavní. Nebudu určitě polemizovat s tím, že třeba zákon o ochraně zdraví, že je potřeba novelizovat, aby odpovídal třeba současné době, to určitě jistě ano, ale ta snaha, aby jakýsi úředník prostě svévolně, podle svého uvážení, rozhodoval o zavření obchodů, o znemožnění prodejní činnosti nebo restaurací, o provozování, no tak to je přece nesmysl. Stejně tak, jako když by měl rozhodovat o tom, že on určí, že někteří lidé budou v ohrožení nebo má podezření, že jsou nakaženi covidem a že teda budou sledováni přes mobil. No tak to přece, já nevím, ale já pořád si připadám někdy jak Alenka v říši divů, když prostě je schopen někdo toto prostě prosazovat, ale hlavně tady je i vidět, že ta snaha těch politiků se v těch důležitých věcech
vzdát odpovědnosti a nechat rozhodování jakýchsi úřednicích. Přece premiér tohoto státu, vláda tohoto státu mají odpovědnost za chod společnosti, mají odpovědnost za to, jakým způsobem je země vedená. A přece nemohou předat odpovědnost jakýmsi nevoleným úředníkům. To mě vždycky fascinuje, když slyším premiéra, kdy hovoří teda o těch vládních opatřeních, která buď jsou utahována nebo rozvolňována, a on říká, no já počkám, co oni mi řeknou, já o tom nerozhoduji, ono se uvidí. To je takový alibismus, že to je úplně něco neuvěřitelného. Tak ono to je vůbec podivný všechno. Ano. Podívej se jenom na to, jak premiér České republiky najednou vyklízí pole. Ano, při tom prvním, přesně tak. To je viditelné, ano. Při té první vlně byl neustále v médiích, neustále řešil, teďka se z toho vycouval. Já jsem dokonce slyšel o tom, že se zvažuje, že on sám na sebe podá hlasování o důvěře vlády, mm-hmm, a nepodpoří hnutí ANO, tím pádem tu vládu nedostanou, tu důvěru. A mám informace o tom, že prezident, který nemusí ODS, a to je moje otázka k tobě, takhle široce rozrostl, ale já jsem se to dozvěděl včera, tak to musím jako implementovat, tak požádá, aby se stavil vládu předseda ODS Fiala, který to opakovaně řve, že by měl být příštím premiérem. Myslíš si, že by, kdyby se toto stalo, pak se budeme bavit o důvodech, že by Petr Fiala z ODS dokázal sestavit 101-čkovou vládu? No, pokud by rozložení sil bylo takové, jako je, a vzešlo z voleb posledních v roce 2017, tak by je logicky sestavit nemohl. To si myslím, že je naprosto jasné. Je otázka samozřejmě, pokud se bavíme v takovémto modelovém příkladě, co by se stalo, je otázka, jak by se zachovalo hnutí ANO, jak by se zachovala sociální demokracie. A to, o čem ty hovoříš, tak by mi dávalo určitou logiku z jednoho prostého důvodu. Za necelý rok, za nějakých 11 měsíců, tu máme parlamentní volby. Ano. A samozřejmě premiér Babiš, vůbec ho nechci podceňovat, protože to není hloupý člověk, ať si o něm myslí, kdo chce, co chce, tak premiér Babiš velice dobře ví, že pokud zůstane u moci až do těch voleb, nebo do toho termínu nových voleb, tedy do roku, do října 2021, takže to je velké riziko, že ty příští volby nemusí vyhrát s takovým výrazným náskokem, tak, aby mu to umožňovalo sestavit vládu. Protože lidé samozřejmě jsou čím dál tím podrážděnější, naštvanější, sledují to, co se děje. A proč by premiér Babiš měl být tím, který vlastně ponese tu odpovědnost až do konce toho volebního období? On si tohleto velice dobře uvědomuje, proto se i vlastně začal stahovat z těch médií, jak si o tom hovořil, protože nechce být spojován s těmi vládními nařízeními, proto tam je většinou na těch tiskovkách vlastně ministr zdravotnictví, nebo je tam pan Havlíček jako místopředseda vlády. Takže určitě to, o čem si hovořil, to, co si nastínil tento scénář, tak neříkám, že to je sci-fi, a určitě by se mohl prostě klidně realizovat, protože opravdu máme konec roku a já si myslím, že to jaro bude v tomto směru na té politické scéně určitě velice dramatické. No, to bude. A teďka ještě pár slov o těch příčinách. Po novém roce už ohlásili někteří evropští komisaři, třeba naše paní Jourová. Ona se sice píše Jourová, ale protože to je Evropánka, tak ji budeme říkat Jourová. Že by se měl začít připravovat a uvádět v život ten New Deal. Ano. Jo, ten nový úděl. Ano. To znamená další opatření pro
zhoršení životních, v podstatě životního stylu lidí u nás tady. Omezení totalitní praktiky. Totalitní, ano. A samozřejmě to bude mít za následky i snížení ekonomické úrovně našich obyvatel. Určitě. A premiér, který by u toho byl, tak by nejenom nemusel vyhrát volby, ale on by mohl zcela propadnout. Určitě. A druhá věc je, co na to říkáš, že prezident Zeman je vykutálený ptáček. On by pověřil Petra Fialu, ten by to nesestavil, a tím by v podstatě ODSku odepsali. A teprve pak by zmenoval úřednickou vládu, která by to všechno udělala. Co si o tom myslíš, o tomto scénáři, který jsem se z kuloáru poslanecké sněmovny dozvěděl? A protože mainstream o tom nepíše, v televizi se o tom nehovoří, no tak to tady hovoříme my na Svobodném rádiu, protože my tady říkáme pravdu. Já myslím, že Vladimíre, z mainstreamu to určitě neuslyšíme. Tam neuslyšíme jiné věci a toto už vůbec ne. Ale samozřejmě, jak říkám, to je scénář, který určitě může být, protože jak o tom hovoříš, o té zelené politice, o té snaze těch evropských bruselských šílenců vlastně praktikovat ty ekologické, no to nejsou ekologické vlastně, to jsou proti likvidační lidové nesmysly, to, co oni chtějí. Prostě oni chtějí, když to řeknu zkráceně, oni potřebují, aby lidé se neměli dobře, aby byli chudí, aby byli závislí, ovladatelní, aby prostě byli snáze ohybatelní a podrobili se té nové evropské politice. A o to jim samozřejmě velice jde, protože člověk, který si slušně vydělává, který si dobře žije, který svobodně uvažuje, no tak takový člověk se těžko ovládá. Právě proto s tím i souvisí to snížení té ekonomické úrovně. Proto se tady vymýšlejí ty různé nesmyslné rádoby ekonomické, ekologické věci, jako je omezování výroby automobilek. Všimněme si, že Velká Británie už ohlásila, že od roku 2030 se nebude moc prodávat auto na benzín nebo na naftu. Ano. To je první země, já si myslím, že další budou brzy následovat. A každá se bude předhánět. Británie oznámila v roce 2030, Německo oznámí 2009, Francie 2008, prostě... 28. Budou přesně takovýmto způsobem postupovat, protože upřímně na elektromobil, který ujede 200-300 kilometrů nebo 400 možná dneska, na ten budou mít jenom opravdu ti bohatší lidé. Tak. To je velice nákladná věc. To není vůbec nic levného pořídit si elektromobila a po třech letech třeba provést kompletní výměnu baterií, která je třeba v hodnotě poloviny toho pořizovací ceny toho auta. Takže to prostě je cílená politika k ovládnutí obyvatel Evropy. Tomáši, já jsem četl takovou studii o tom, že kdyby ta elektromobilita byla tak rozšířená, tak jako je teďka automobilismus na spalovací motory, ať je na benzín nebo na naftu, takže by to nevydržela žádná přenosová síť v Evropě, že by nestačila kapacita všech elektráren. Navíc, když se mají zavírat uhelné elektrárny a Němci dokonce rušejí jádro. Ale oni právě v té studii řekli, že to nehrozí. Protože tolik aut nebude jezdit. Přesně tak. Na ta elektroauta bude mít jenom prý špička. Ano, určitě. To je, jak říkám, protože to je velice drahá záležitost a když se ruku v ruce s tím sníží ekonomická úroveň a životní úroveň občanů, no tak těžko si můžeš pořizovat prostě drahé elektroauto, to prostě určitě není možné, proto oni se toho nebojí, že by ta síť to nevydržela, že by to prostě neutáhla, že by to skolabovalo, protože oni prostě počítají, že ty lidé si kupovat ta auta nebudou, že to bude mít pouze ta vyvolená elita
a že ostatní lidé budou jezdit prostě hromadnou dopravou nebo na kolech nebo na těch koloběžkách, jak to vidíme dneska na těch ulicích, kde kdo ohrožuje prostě a hrozí ano. Střetem, schodcem, takže to je prostě jejich politika. Tomáši, a nezdá se ti, že nás chtějí ty evropské špičky na Evropské komisi, že nás chtějí vrhnout o 200-250 let zpátky do feudalismu? Za feudalismu. To tak samozřejmě připadá. Proto se tady o tom bavíme a proto o tom diskutujeme a snažíme se na to upozorňovat i ty ostatní občany, kteří si prostě toto nebezpečí zatím neuvědomují. Jako ti lidé si neuvědomují, o co se dneska, v dnešní době vůbec hraje. Ano. Že to je prostě o tom, zdali bude ta společnost svobodná, zdali budeme moci svobodně cestovat, svobodně se pohybovat, jet prostě kam budeme chtít, kdykoliv nás napadne, a nebo budeme pod totální kontrolou našich elit, budeme mít čipy, přestaneme platit hotovostními penězi, budeme přesně pod kontrolou, co si koupíme, na našem účtu to bude přesně vidět, když budeš zlobit, dostaneš prostě pár dní stopku, nekoupíš si ani rohlík, takže to je přesně to, že dneska stojíme na této křižovatce a teď je na nás, jakým směrem vlastně z té křižovatky půjdeme. To je ono. Jo? Jestli opravdu se necháme vrhnout do té totality o těch 200 let zpět a budeme prostě poslušní, budeme poslouchat, klanět se moci pánům, mít zavřená ústa, anebo jestli se vzchopíme a řekneme dost, toto už přece není možné a budeme se snažit s tím něco udělat. Ale to neudělá pár jedinců, to neudělá pár desítek, stovek, tisíců lidí. To musí opravdu masivně povstat ti lidé, kteří si toto nebezpečí uvědomují a kteří prostě se nechtějí smířit s tím, že budou novodobými otroky. Ano, vem si, jak to všechno k tomu směřuje. Já to takhle srovnávám, když čtu ty informace. Za feudalismu, když chtěl člověk z jedné vesnice jít do 5 kilometrů vzdáleného města pěšky na trh, tak musel žádat panstvo, většinou nějakého toho šafáře nebo já nevím, nějakého toho pověřeného drába, aby mu dal povolení a to povolení mu musel udělit ten, v podstatě ten majitel té vesnice. V současné době se začíná uvažovat o takzvaných covid pasech. Ano. A pokud ten člověk se nenechá vakcinovat, a k tomu se ještě dostaneme, tak nedostane covid pas a ano. Tím pádem nebude smět cestovat, to taky tak vypadlo, MHD a jinými ano. dopravními veřejnými prostředky. No, takže jak vidíš, jak se to směřuje k tomu nevolnictví? Přesně tak. To je přesně ten způsob, jak dostat toho člověka pod co největší kontrolu, tak aby byl opravdu novodobým otrokem, protože, jak jsi zmínil, ty covid pasy, o tom se uvažuje. Včera tuším Wales oznámil, že chce toto zavést, ano. ty covid pasy. Do toho už se objevují nějaká prohlášení aerolinek, že na palubu jejich letadel, že budou moci právě lidé, kteří jsou jenom očkovaní. Takže to samozřejmě vyvolává ten pocit a to oprávnění se ptát. Tudíž, když já se nenechám očkovat, nenechám si teda do sebe dát nějakou chemickou rychlosračku, kterou nám dneska oni snaží se podsouvat, tak tedy nebudu moc cestovat, nebudu moc třeba navštěvovat, já nevím, divadla, kina, sportovní zápasy a budu muset být teda, já nevím, uzavřen doma, nebo budu mít nějakou možnost vycházek. Ono to zní možná jako silně, nebo to možná zní nepravděpodobně, ale všimněme si, kolik dneska je věcí, o kterých bychom ještě před pár lety řekli, že nejsou možné, aby byly zavedeny. Ano. Takže to se klidně může během několika let, během klidně 4-5 let toto všechno stát. Ale i dřív.
Jo? Ale i dřív. Takže právě předtím se musíme opravdu bránit a nebrat to na lehkou váhu, co se dneska děje. Přesně to. Já už jenom čekám, kdy těm lidem, protože já taky patříme mezi ty, kteří do sebe nechtějí nechat nacpat nějakou chemikálii, o který nevím, co to je, protože já nevěřím, já věřím virologům. A viroložka tady u mě byla jednou, paní Peková, pak už nechtěla, kvůli tomu, jak jsou na ní šílené nátlaky, útoky, čelí těsným oznámením, protože říkala pravdu, tak ta říkala, a teďka po to parafrázu, nebo ne parafrázu, ale řeknu doslova, kdyby mě někdo zákonem nutil, abych si nechala očkovat proti koronaviru, tak raději emigruju do země, kde tento zákon nebude. Určitě. Protože ten koronavirus mutuje tak rychle, že ta vakcína nemůže obsáhnout všechno. Ale jinou věc jsem se chtěl ještě zeptat, co na to říkáš. My jsme tady mluvili o ten návrat do toho nevolnictví. Oni by začali asi tím možná, a já čekám, kdy se to objeví, že těm lidem, kteří se nebudou nechat chtít očkovat, tak jim povinně našijou, nebo si budou muset povinně našít na oblečení, aby to každý viděl, osvědčené žluté Davidovy hvězdy. Už to tady bylo. Vladimíre, to samozřejmě vůbec není věc, která by byla nemožná. Protože nějaké cejchování, označování prostě těch nepohodlných, aby každý viděl, podívejte se, to je ten, který se nechce nechat očkovat, který ohrožuje vaše zdraví, který ohrožuje nás všechny ostatní a brzdí ten zdravý vývoj ve společnosti, tak to samozřejmě je velice pravděpodobný scénář, který může nastat, protože opravdu, když sledujeme a čteme a pozorujeme snahy, to, co je kolem nás, ty návrhy těch zákonů, jak jsme se o tom bavili, prostě to všechno nám dává střípek ke střípku a skládá to tu mozaiku, kdy prostě opravdu totalita v posledních letech výrazně zvýšila otáčky a opravdu už se nesnaží to ani zakrývat. Dřív by se to snažili třeba skrývat, ale dneska už ne. Dneska oni vám to šouknou pod zákon ochrany zdraví a kdo je zlý a kdo se nechce přizpůsobit, tak vlastně ohrožuje nás všechny a my musíme proti tomu bojovat a my vás všechny chceme chránit. Takže ho tedy vyčleníme. Ano, přesně tak. Tomáši, uvěřím si taky, že se v poslední době začalo více hovořit v této druhé vlně koronaviru, že se ulpívá na bankovkách na dlouhou dobu velký počet těch virů. Ano. A stejně se začalo tak rozvířilo téma, takový Overtonový okno se otevřelo, o takzvaném nezadatelném nebo nepodmíněném příjmu. Ano, ano. Mě by zajímal tvůj názor, jak na to zrušení bankovek, tak ten nepodmíněný příjem. Jak se na to díváš? Tak za prvé, co se týká zrušení bankovek a vůbec placení hotovosti, tak já jsem jednoznačně proti. Protože, jak už jsem řekl, tím člověk ztrácí určitou svobodu. Svobodu mít svoje peníze v peněžence a rozhodnout se, koupím si to, co se mi teď líbí, na co mám chuť, nebo líbí se mi nějaké oblečení, prostě boty, prostě něco. A není to zaznamenáno, to, co si koupíš, není zaznamenáno prostě v tom bankovnictví. Není to v bance, jako v těch transakcích a podobně. Takže to je samozřejmě určitá svoboda. No a o tu bychom logicky přišli a byli bychom prostě pod kontrolou, protože by každý věděl, co si koupil ten den, za co si utrácel. Prostě a kde to jsi je byl? Naprostý nesmysl. A ještě navíc, Tomáši, kde jsi byl? Protože tam byl... Ano, kde jsi se pohyboval, ano. Kde jsi platil. Prostě to je taková kontrola člověka, že s tím se my, kteří vyznáváme tu svobodu, ale opravdovou svobodu, tak se nemůžeme smířit. A ty snahy o to zrušení placení v hotovosti, ty sledujeme už několik posledních let, kdy se neustále zdůrazňují ty výhody placení kartou. Já také někdy platím kartou. Pozor, já taky. Mám kartu, používám ji také,
tím to chci říct, ale je to moje svobodná volba, jestli to či ono no, budu platit kartou v té dané chvíli, anebo v hotovosti. Takže to by takto mělo zůstat. Mělo, protože já tu kartu taky mám a ano, používám ji, protože mi chodí na účet peníze jako na důchod. Určitě. A to znamená, proto, že já... jako říkám, to je přece svobodná volba tvoje, moje, dalších lidí, v tom smyslu, že teď jsem se rozhodl, že to prostě budu platit kartou, tak to zaplatím kartou. Já ale současně by měla být ta svoboda, že si řeknu, a teď mám tady peníze v peněžence, tak si zaplatím toto v hotovosti. To je přece normální a naprosto běžné. A oni se dělají všechna možná opatření o to, aby si ti lidi z toho účtu ty peníze nemohli vybírat. Mě před časem, já třeba platím kartou, když jedu pro naftu, jo? Mm-hmm. Protože já většinou kupuju plnou nádrž, takže to je víc peněz, tak to platím kartou. Ano. Malé nákupy, takové ty obyčejné, tak platím hotově. Ale musím si chodit, vyzvednout ten důchod. A teď si vem, jakže se neustále snižuje počet bankomatů. Protože já jsem jezdíval tadyhle vedle do městečka si vyzvednout ten důchod z bankomatu a tuhle tam přijedu a ejhle, bankomat zrušen a, bylo, a po celá spořitelna byla zrušena s tím, že se nekončí, že se stěhují a já jsem se nedověděl kam. Jo? Takže teď, když si chci vyzvednout důchod, tak musím jít až na Kladno, kde vím o tom, že tam je jeden bankomat České spořitelny. A tohle to mi psalo i víc posluchačů. A další věc, co se týče toho placení s tou kartou. Když člověk si jde koupit svačinu, tak je velice výhodné to platit v hotovosti, protože nikdo přece nemá právo vědět, co já co si dávám listě, k svačině. Samozřejmě. A proč to říkám? Co říkáš na to, Tome? Pak se ještě vrátíme k tomu nepodmíněnému příjmu. Ale co říkáš na to, že už teď, myslím, že v Holandsku nebo v Dánsku, teď nevím, v kterém z těch států, jsou návrhy, aby se enormně zdanili tučné a masné výrobky, aby lidi přecházeli na vegetariánství. No jistě, abychom žili tedy, jak oni říkají, zdravě, ekologicky, abychom tedy jedli asi nějaké červy nebo brouky, nebo já nevím co všechno. Prostě to je další šílenost, která se objevuje, o které čteme a o které slýcháme, že v některých státech to takto je a doufám, že samozřejmě se tak nestane u nás. Nicméně, jak říkám, to jsou šílenosti. To se nedá jinak nazvat. Prostě to jsou šílené věci, ano, které mají toho člověka snad úplně potupit. Já nevím, opravdu někdy fakt kroutím hlavu a říkám si, to snad není možné, co se děje a čeho se ještě vůbec za svého života dožiju. Je to tak. Navíc, co říkáš na to, že jsou tady ty ekoteroristický zelení, kteří dokonce požadují na Evropské unii, aby jedno vlastně, nebo jednou provždy, zakázala chov jatečných zvířat. To znamená nejenom krav, protože prý moc prdí, ale i prasat, kos, ovcí, králíků a takových. No kam to spěje svět? Ne, prostě takhle, to jsou za prvý normálně zelení blázni, to totiž nemůžeš jinak nazvat, že to jsou opravdu blázni. To jako, to fakt, pokud někdo toto prosazuje a chce, aby se to zakázalo, tak to jsou prostě blázni, to nelze jinak říct. A to je jako když řešíš, jestli máš zakázat chov slepic v klecích nebo já nevím, prostě další a další nesmysly, to opravdu nemá se zdravým rozumem něco společného. Vůbec. Takže normálně se tomu nedivím, že zelení toto vyžadují a chtějí, aby to Brusel zavedl, prostě protože to jsou zelení cvoci, protože to nejsou, já bych řekl, to nejsou ekologové.
Protože já sám se třeba chovám ekologicky v rámci možností, jako asi každý, koho znám, třídíme odpad, chováme se normálně, ale aby po mně někdo chtěl, abych přestal jíst maso, abych, já nevím, jako třeba chovatel přestal chovat krávy, kozy, králíky. Prostě, no, to jsou nesmysly, které jsou úplně, úplně neuvěřitelné. Oni právě chtějí zakázat chov králíků taky, jo? Ano, to je neskutečný. Vrátíme se k tomu předešlému tématu, Tomáši, k tomu nepodmíněnému příjmu. Ono to tady už bylo před časem, pak to utichlo a teď se to znova objevuje tu a tam v mainstreamových médiích. Jsou to přesně ta Overtonova okna. Ano. A já znám několik lidí, kteří se hlásí k vlastenectví. Ano. A kteří by to uvítali, aby člověk dostal nějaké peníze. A oni si neuvědomují, že ty státy to nezavádějí z dobroty pro lidi, ale aby ušetřili. Jak ty to vidíš? Vladimíre, já když a slýchávám to také často a bavíme se i o tom v různých kruzích, o těch návrzích, jak říkáš, na nepodmíněný příjem, já musím prohlásit, že já jsem rozhodně proti. Já taky. A to z toho důvodu, že já si prostě nedovedu představit a vůbec je to pro mě něco nemyslitelného a asi pro moje vrstevníky a pro tvoji generaci také, že by někdo dostával peníze za nic. A teď se nebavíme o důchodcích a nebavíme se o sociálně potřebných, nemocných, nebavíme se prostě o lidech, kteří opravdu potřebují třeba sociální podporu a mají těžký život. Ale bavíme se o těch lidech, kteří jsou zdraví, mohou pracovat, mohou něco vytvářet, budovat společnost, prostě něco pro tu společnost dělat, ale i dělat pro sebe, protože přece ten člověk, pokud se věnuje své profesi a zdokonaluje se v ní, no tak tím pádem roste profesně, má nějakou kariéru, která ho třeba uspokojuje, která mu přináší určitý pocit třeba osobního naplnění, štěstí. Prostě je to něco, co toho člověka motivuje a posouvá ho dál. A nedovedu si představit, že pokud bude mít člověk garantovaný nějaký nepodmíněný paušální příjem, že prostě ho to bude k něčemu dalšímu motivovat. To je přesně jako, když naše země nebo náš režim se po roce 89 snažil motivovat k práci cikány vysokými sociálními dávkami. Ano. Prostě to nikdy nefungovalo. Ne, naopak, oni si na to zvykli. Oni pak, a pak se divil každý, že oni nechtějí pracovat. Ano. No proč by chtěli pracovat a prostě něco dělat, když jim stát dával zadarmo peníze, které oni by jinak ani nevydělali. K těm se ještě dostaneme, ale jenom ti řeknu přesně to, co jsi říkal. Oni ten nepodmíněný příjem u vytipovaných lidí, bylo to já nevím, asi 10 000 lidí ve Finsku a myslím, že v Norsku, zkoušeli. Finové to vydrželi rok, pak to zrušili a Norové to nevydrželi ani ten rok a zrušili to. Mm-hmm. A odůvodnění bylo, že oni chtěli tím nepodmíněným příjmem, který nestačí na živobytí normálně běžné, tak chtěli motivovat lidi, aby vzali práci méně placenou a méně hodnotnou, to znamená tu práci, kterou dělali gastarbeitři. Ono to tak vůbec nefungovalo. Samozřejmě, že to prostě víme, tady to máme vyzkoušeno. A pokud někomu dáváš peníze, a samozřejmě, že třeba nestačí úplně na to živobytí, ale ten dotyčný se říká, no přece já tady nebudu dělat nějakou podřadnou práci, jo, to přesně určitě, že není žádný motivační prvek, to vůbec ne. Takže to jsou takové ty sociální experimenty, takové to inženýrství toho Bruselu, který vymýšlí prostě takové to nesmyslné projekty a no co to má za cíl? No, samozřejmě to působí rozklad společnosti,
destabilizaci, úpadek států, úpadek vůbec tradičních hodnot, úpadek morálky, prostě všeho, co se tady vybudovalo za uplynulá staletí a tisíciletí v Evropě. Rozpad rodin v podstatě, protože tihleti lidi s tím za nepodmíněným základním příjmem by si rodiny zakládat nemohli. A teď se vrátím k těm Cikánům. Já jsem nedávno četl, protože už to je, počítá se jedna generace 20 let, takže už je 1,5 generace lidí, kteří nikdy nedělali, a četl jsem nějakou studii, kde vyšlo, že ti Cikáni, ti mladí Cikáni, kteří jsou teď v polovině té generace, to znamená zhruba těch 15 let, naprosto ztratili pracovní návyky. Oni už vůbec v tomto výzkumu neuvažovali o tom, a taky to tam uváděli, že by někdy šli pracovat jakkoliv, kamkoliv. A to je přesně to, o čem se bavíme, že oni prostě nejsou zvyklí pracovat, jsou zvyklí natahovat ruku, jenom státe dej, my co pracujeme a my co odvádíme daně, tak prostě my to platíme všechno a prostě dotujeme takovou tu nemakačenskovskou sebranku, která prostě opravdu jenom natahuje ruce a která prostě si myslí, že stát bude živit a dobře živit. Přesně tak, já jsem tam naprosto logicky četl odpovědi některých těch Cikánů, když se ho jich ptali, byli to Cikáni od 10 do 15 let, tak co by chtěli dělat, tak nic, ale kam si budou, nebo jak si budou vydělávat na živobytí? Tak víš, co tam byla většinová odpověď? No dojdu si na poštu. No, ano, dojít si na poštu, tam si to hezky vybrat a potom spokojeně to hezky utrácet a čekat zase na další dávky, které nám stát pošle. Tak vydalíme na další téma. Tomáši, teď jsem už četl opakovaně na mainstreamu prohlášení toho piráta Bartoše, že se stane příštím premiérem. Teď bych rád od tebe slyšel jednu věc, takovou, řekl bych, analýzu, jestli vůbec by na to mohli dosáhnout, protože oni počítají z 25%, když půjdou dohromady s těma stánkařema. A co by to pro nás znamenalo? No, samozřejmě, jestli na to může dosáhnout, no, víš co, Vladimíre, já jsem si ještě před časem třeba nedovedl představit, že by Praha měla pirátského primátora. Já taky ne. A stalo se. Ano. Takže ono, pokud se bavíme tady hypoteticky o tom, že pirát Bartoš prohlásil, že chce být příštím premiérem, tak samozřejmě vychází ten pocit jeho sebejistoty z toho, že co se jim povedlo v Praze na magistrátě a Praha je prostě opravdu samozřejmě pro ně vlajková loď, tak se může povést v celém státě. Já si však nemyslím, že by mohli dosáhnout úplně na 25% třeba společně s tím stanem. Je také otázka, nakolik se projeví taková ta rozpolcenost nebo nejednota na této politické straně nebo na tom politickém spektru, kde se pohybují Piráti, STAN, protože teď samozřejmě se chystá do voleb to nové uskupení toho bývalého chvilkaře DPRO. Tam samozřejmě to také může zamíchat určitým počtem hlasů, těžko říci, ale samozřejmě bych to nepodceňoval. Vůbec bych to nepodceňoval. Já mám pocit, že mnozí lidé si vůbec neuvědomují, co to pirátská strana je a co prosazuje. Protože mnozí lidé mají pořád zafixovány jako mladé lidi, kteří prosazují svobodu na internetu a jsou prostě takový fajn a mají rádi počítače a podobně, ale vůbec si neuvědomují, že pirátská strana je pro přijímání imigrantů, že je pro větší závislost na Bruselu a tedy větší podřízenosti vůči bruselským nařízením a direktivám, že chce narušit spolupráci třeba Vyšegrádské V4, že by byla nejradši, aby Evropa přijímala samozřejmě
ty další miliony a miliony imigrantů, že by prosazovala Pirátská strana ty různé ekologické nesmysly, o kterých jsme dnes hovořili a i v minulosti několikrát. Takže to si myslím, že je to hlavní nebezpečí. Konec konců i premiér Babiš v nedávném rozhovoru označil Pirátskou stranu za největší nebezpečí pro Českou republiku a v tomto já bych s ním souhlasil. Teda to si myslím, že určitě a já to jako nebezpečí vnímám. A jenom doufám a snažím se být optimistický v tom, že Česká republika není jenom Praha, že to je i mnoho obcí a vesnic, kde ty názory jsou úplně diametrálně odlišné, než třeba se projevují v Praze, tak já jenom doufám, že před volbami skutečně zmobilizujeme všichni síly a hlavně hlasy a opravdu uděláme všichni, a tím říkám všichni, maximum proto, abychom prostě dosáhli co nejlepších výsledků pro vlasteneckou národní scénu. Tak ono to bylo vidět i na těch jejich prohlášeních. Předseda Pirátů Ivan Bartoš prohlásil, že je nemravné, aby žili dva manželé důchodci v bytě 2 plus nebo 3 plus 1 a že je ještě nemravnější, aby dva důchodci bydleli sami v rodinném domku. Přesně co to, tak. Co to znamená? Oni by tam... To jsou přesně ty, jak já říkám, neomarxistické snahy, kdy ti chce někdo diktovat, v čem máš bydlet, co máš používat, jak velký máš mít byt, zda můžeš mít vůbec auto, nebo další a další věci. Přece já jako člověk, když si vydělám na jeden dům, dva domy, tři domy a budu bydlet v jednom z nich a ty ostatní dva budu mít prázdné, tak je to moje rozhodnutí. To je přece moje volba. Stejně tak je moje volba, jak budu mít velký byt. Jestli já s přítelkyní, manželkou budeme bydlet v bytě, který je 3 plus 1, 4 plus 1 a budeme na to mít finančně a můžeme si to dovolit, no tak to je přece moje volba. A ne, aby mi někdo diktoval, jako to bylo v minulosti, když byly byty, nadměrné metry, tak se prostě šoup byt rozdělil a šoupnul jsem tam další nájemník. To přece si všichni ještě pamatujeme, jak to všechno bývalo. A to jsou jenom snahy prostě toto znovu uvést do života pod jiným pláštíkem samozřejmě, pod tím, že budeme sdílet společně byty a auta a podobně. A to sdílení, jo, to znamená, že my vám to vezmeme a budeme to dávat i těm ostatním. Takže to je taková hezká vějička pro obyčejnou zlodějnu, kterou oni prostě plánují. Nehledě na to a další prohlášení, taky to bylo zveřejněno a já jsem to četl a dohledal bych to, že Ivan Bartoš prohlásil, to je šéf Pirátů, který chce být premiérem, že Evropa si žije v blahobytu a že je tedy každý z nás, Evropanů, povinen se o ten blahobyt podělit s těmi chudáky imigranty, kteří utíkají o život ze svých válkou a jinak týraných zemí. Tomáši, prosím tebe, já jsem viděl stovky, možná tisíce videí těch imigrantů. Já jsem tam neviděl jediného vychrtlého chudáka, který by se sotva ploužil, protože trpěl. Viděl jsem naopak dobře oblečené, namakané, narostlé mladé chlapy, kteří sem nejdou žebrat o práci, aby si viděli na chleb náš vezdejší, ale kteří nás jdou dobít. Jak to vidíš ty? Vladimíre, upřímně, když má někdo chuť se dobrovolně dělit s těmi takzvanými chudáky, jak se popsal, a dát jim třeba svůj byt nebo svůj dům, nebo prodat ten byt a dům a poslat jim peníze, no tak ať to udělá. To je prostě, ať pan Bartoš prodá třeba, jestli má nějakou nemovitost a pošle jim peníze, může bydlet někde ve skvotu, někde ve špíně a v hnusu, což samozřejmě by mu tak patřilo, ale prostě nutit všechny lidi, aby se jako podíleli, aby se s nimi rozdělili. Proč? Já jim nedám ani korunu.
Jako, takovýmto parazitům já nedám ani korunu, prostě, protože nevidím důvod. Nevidím důvod dávat a finančně podporovat ty, jejich cílem je zotročení původních obyvatel Evropy, podmanit si Evropu a zavést sem prostě jiné zvyky, jinou kulturu a křesťanství a prostě staré tradice vymítit. No tak přece je nebudu ještě podporovat, to bych musel být blázen. A teď si vem, jakou podporu Piráti mají. A ti lidé, co je v podstatě podporují, tak vůbec netuší, a já to tady opakuju častěji, právě protože opakování je matka moudrosti, ano. Že šéf evropských pirátů žijící v londýnském bankerském čtvrti City ano. Je muslim. Šéf světových pirátů, těch pirátských stran, že to působí po celém světě, ano. Tak je taky muslim, ano. Který ano. Žije na Manhattanu. No tak koho asi budou a jsou ještě placeni neziskovkami a Serešem. Takže koho asi budou podporovat? Jak to vidíš ty? No naprosto totožně, Vladimíre, to je přece naprosto jasná věc a když si dáš jedna a jedna, no tak ti logicky z toho může vzejít dvě, takže já si myslím, že v tomto směru je právě oprávněné upozorňovat na to pirátské nebezpečí, protože to jsou skuteční piráti, pokud by se dostali k moci, tak to nebude jenom ten název, ale bude to opravdu i ta politika pirátská, to znamená vezou vám byty, vezou vám baráky, budou to dávat tamhle těm imigrantským parazitům a prostě budou vás normálně okrádat o vaše majetky. Takže to je to největší nebezpečí, které vůbec je a kterému bychom čelili, pokud by se naplnil ten scénář, o kterém se tady bavíme. Určitě si taky četl před časem, jak vylezlo na povrch, jak když se právě Hřib dostal na magistrát a Piráti vládli Prahu, jak si okamžitě začali rozdělovat pašalíky. Ano, jistě. Jo, a právovar za 100 tisíc a já nevím, další a další no, takové ano. Vymoženosti. No, prostě něco jiného je takové to hezké povídání a takové to povídání, jaký jsou oni skromní a já nevím, co všechno. A něco jiného je samozřejmě to, co oni dělají. No praktikují to samé, ne-li horší, protože pokud vím, tak pan Hřib má ještě rozsáhlejší tým poradců, kterým platí obrovské peníze samozřejmě z rozpočtu, než byl třeba u předchozích primátorů. Až takže dvojnásobný počet poradců. Ano, ano. Takže tady to je jasně vidět, to Tomáš, jak jsi říkal. Piráti vždycky v historii kradli. Přes, a kradou i ti to. Ale stalo by se to znovu, kdybychom je pustili prostě k vládnímu veslu. Takže musíme, my se k tomu ještě vrátíme, jistě samozřejmě po přestávce, ale musíme neustále nabádat k tomu, aby lidi vzali rozum do hrsti a aby Piráty nevolili. A prostě uvažovali. A prostě ještě lidi, neblbněte. Já vím, že je předvánoční čas, já vím, že to je někdy hodně, že se to na nás všechno valí, ta covidová hysterie kolem nás, prostě snahy prostě všechno, jak říkám, ovládnout nás, ale lidi neblbněte, zachovávejte si zdravý rozum, protože to budeme ještě v následujících letech opravdu potřebovat. Přesně tak. Máme 20. hodinu, první hodinka pořadu utekla. Vy, vážení přátelé, můžete psát už teď SMSky s dotazy na Tomáše Vandase na telefon 731 720 756 do studia Beta a ve čtvrt na 9 můžete i volat. Budeme se s Tomášem snažit vzít co největší počet, abychom vás uspokojili. Takže Tome, dáme si teď čtvrtodenní přestávku. Dobře, budu se těšit. Je po přestávce a já volám Tomáše Vandase, slyšíme se? Ano, slyšíme, ještě jednou hezký večer. Taky tobě hezký večer i posluchačům. Než dáme prostor našim posluchačům a otázkám, protože přišli SMSky, ještě bych se zeptal na jednu věc velice zásadní. Tomáši, ty jsi byl první z předsedů menších stran, který ohlásil, že nepůjdete do parlamentních voleb, abyste nebrali té Vlastenecké frontě, která má šanci se tam dostat, zbytečně hlasy.
Takových stran se potom objevilo i více. Já vzpomenu například Národní prosperitu Zbyňka Štěpána a další. Ne, já jsem Miškrávě nějak krku. Já myslel, že to vypadlo. Ne. Ale zároveň vím o několika dalších stranách, a těch je hodně, které tvrdošíně do těch parlamentních voleb půjdou, doufají, že získají takový volební výsledek, aby dostali státní příspěvek. Většinou ho nedostanou, ale v minulých volbách všechny tyto takzvané, oni se označují jako vlastenecké strany, dohromady dali 7% hlasů. Všech těch 7% hlasů nakonec dostalo nejvíce ANO. Jak se na tohle to díváš? Já bych ještě, Vladimíre, na úvod řekl, že já jsem hovořil o tom, že naším cílem je jít nebo postupovat tak v parlamentních volbách, abychom prostě podpořili národní scénu, abychom jakoby vlastenci, myšleno všichni vlastenci, kterým záleží na naší zemi, tak abychom z toho vyšli co nejvítězněji. Zatím jsme ještě oficiálně, musím říct jako DSSS, neoznámili, protože jsme ani neměli schůzi, ani jsme o tom se nebavili, že do těch voleb nejdeme. Oficiálně, bavíme se o oficiálním stanovisku. Ale samozřejmě, jak už jsem deklaroval, chceme podpořit prostě takovou variantu a takovou cestu, která bude znamenat posilnění vlastenců a vlastenecké scény. To znamená, že samozřejmě bychom byli rádi, kdybychom v následujících týdnech a měsících třeba se o tom pobavili, prodiskutovali, navrhli nějaké řešení, navrhli naši představu a samozřejmě říkám, není naším cílem jít do voleb, tak abychom samozřejmě rozmělňovali hlasy. Naším cílem je, abychom udělali maximum pro jednotný postup vlastenecké scény. To si myslím, že je naprosto jasné, protože málo kdo si uvědomuje, že parlamentní volby v příštím roce budou opravdu klíčové a tam může hrát velkou roli každý odevzdaný nebo propadnutý hlas. A to je potřeba si uvědomit a podle toho musíme přizpůsobit všichni svoji politiku, svoje uvažování a také svoje ambice. Takže jdeme na... Je to rozumné, právě proto mě zaráží a já už vím, že já nebudu jmenovat, ale znám už několik takových pidi stran, které už teď jdou do voleb a ve svých prohlášeních napadají SPD, doufají, že přetáhnou k sobě jejich voliče, což je tedy opravdu velice naivní představa. Takže... Takhle, Vladimír, ještě k tomu krátká vsuvka. Podle mě je samozřejmě nesmysl a jenom to nahrává našim nepřátelům, když prezentujeme a dáváme najevo nějaké rozpory, rozbroje a útočíme třeba na stranu, která zastupuje vlastence v poslanecké sněmovně. To je nesmysl, je to nelogický postup a myslím si, že určitě to škodí nám všem a myslím si, že to jenom nahrává právě takovým těm pirátům, těm neomarxistům, všem těm prostě, kteří by chtěli takovou tu bruselskou společnost k nám zavést. Tak a mám tady první SMSku, která je spíš ke mně. Dobrý večer, pane Kapale, ten bankomat spořitelný u Nošti přesunuli hned naproti ke vchodu do jednoty vede původního Monety, který je tam už dlouho. Tak jsou tam dva. Iniciovala to prý starostka od TOP 09, takže se velice, taktéž se velice angažovala pro výstavu poboček německých řetězců. Český řetězec je jí spíše trnem v oku, ale dle chování tam nic nekape, tak toto tady volí voli. Zdravím Petr z Dětkase. My taky zdravíme Petra z Dětkase a já doufám, že zítra se tady, pane Petře, stavíte, abychom vyřídili to, co máme. Tak to nebyla otázka na to, teďka teda už jdeme na všechny. Zdravím vás, pane Kapale a pane Vandasi. Nebudou to Davidovy hvězdy, ale covidovy hvězdy.
A ještě bych doplnil, že Marian Kotleba asi před měsícem marodil s nepříjemnou virózou. Při dobrovolných testech mu zjistili, že má covid. Na YouTube poté zveřejnil video, co přesně ho vyléčilo, a žádné léky z USA přerozdělované Unii to nebyly. Stačila mu jen sůl do vany, teď mi to zmizlo, vitamíny a bromhexin s vodkou a už je fit. Doporučil by ještě pan Vanda si tuto, doporučil byste pane Vanda si tuto léčbu také, píše Marek od Paroubek. No, tak já nevím, jestli bych doporučil konkrétně takovouto léčbu. Já jsem pravděpodobně to onemocnění prodělal před měsícem asi taky. Já jsem se teda testovat nenechal. Byl jsem 14 dní doma, měl jsem 2 dny zvýšenou teplotu, únavu těla, bolely mě klouby, prostě rýma, kašel. Nasadil jsem na několik dní paralén, 14 dní jsem nikam nechodil, byl jsem izolován, abych případně nikoho nenakazil, a vyléčil jsem se prostě taky sám. Takže já myslím, že u každého se to projevuje samozřejmě jinak, každý má jiný průběh, čímž a znova chci říci, že vůbec se nikdo nebaví o tom, že bychom popírali tu nemoc jako takovou, že bychom ji zlehčovali, to vůbec ne. Já si myslím, že u každého se to projevuje jinak a samozřejmě jsou lidé, kteří mají velmi těžké příznaky a určitě to není žádná sranda. Není. Bavíme se spíš o tom zneužívání té nemoci k ovládnutí lidí a ke změně pravidel běhu společnosti. Takže o to tady jde, ale abych se vrátil k té původní otázce, samozřejmě já myslím, že každý normální člověk, pokud se léčí doma a pokud má takové ty lehčí příznaky, no tak nasadí ty osvědčené paraleny a prostě nějaké domácí věci, které třeba zná i z receptů našich babiček. Tomáši, co říkáš, že český lékaři, ti slušní, používají při začátku toho onemocnění covidem ten lék, ježišmarja, isoprinosin. Ale SÚKL to nedoporučil, protože prý neproběhlo testování. Co tomu říkáš? Já vím o tom, že to je starý lék, který už není nijak licencován, není na tom kšeft, takže se to zkrátka nesmí používat. A lidé, včetně našich posluchačů, si pro ně jezdí do Polska. A pomáhá jim. To je právě to, jestli na tom někdo vydělává nebo nevydělává, kdo je na tom zainteresován finančně, a pokud samozřejmě tady není žádná společnost, která by na tom vydělávala, no tak je vidět, že se raději nedoporučuje a hovoří se o tom, že má ty či jiné účinky, ale jak říkáš, já si myslím, že když je dostání v jiné zemi a je možné, že na někoho působí pozitivně a pomáhají mu potlačit ty účinky nemoci, no tak je samozřejmě dobře, když ho používá. Proč by ne? Já na to nevím vůbec nic špatného. Já zase vidím špatný to, že si musí lidé jezdit pro ten lék do Polska. To je špatné. To je špatné, samozřejmě. To, že tento stát není schopen to zabezpečit a nabídnout občanům, kdo má zájem, aby si to koupil, to je samozřejmě špatně. Určitě ale není špatné, když si ten člověk ho chce použít, není to žádný zakázaný lék, není to prostě nic špatného, a to si myslím, že určitě je na svobodném rozhodnutí toho či onoho člověka, pokud ho samozřejmě chce použít. Tak a máme tady telefonát, dobrý večer. Dobrý večer, tady je Alena z Brna. Zdravím vás, pane Kapali, pana Vandase, všechny posluchače. Já bych se chtěla zeptat vás, pane Kapal, ve vašem rádiu probíhá nějaká reorganizace nebo tak něco? Ne. Ne, protože tady ty různý pořady, co jeli, bylo to takový pravidelný, člověk jako věděl, z kolik to a jak. V 6 hodin bylo Letem světem internetem, pak tam byl vždycky nějaký zajímavý host, člověk se dozvěděl z té debaty různý věci, který se na naší televizi v novinách nedozví. A teďka prostě tam máte třeba reprízy pořadu z roku 16, 15, 17 a tak, jo. A ještě jsem se teda chtěla zeptat,
co je s paní Ivetou Richteříkovou? Je nemocná nebo... Tak já vám to vysvětlím, my už jsme o tom hovořili na dopisy posluchačů. Více jak 14 dní jsem nevysílal pořady z hosty, protože jsem byl zasažen covidem a velmi zle. No tak to už je díl, no. Jo, od té doby jste si mohla všimnout, že jsou pravidelně každý den hosté tady v našem rádiu od 17 od 19 hodin. S výjimkou byl včerejšek. No, ale to nevadí. No. Ne, tak mi řekněte, kdy nebyli. No tak některý dny předešli, kdy? Jsem tam nebyli. Teď no, to není pravda. Já to mám teďka hledat. Teď to není pravda. Tak, no, dobře. Já nemám rád, když se lže. Tak podívejte se. No já nelžu. Tak podívejte se. Já vám to tedy, paní Aleno, přečtu. Já to tady mám. Takže, tento týden, včera Tomio Okamura. No tento týden, no to vím. Ve středu tam byly večery pod lampou, to bude pravidelný no. pořad. V to je pravidelný úterý, pořád večery pod lampou. To ano, bude to pravidelný, no, ale my si můžeme vidět, co chceme. Aha. Bude. V úterý tam byl Karel Janko, v pondělí je tradičně na dopisy posluchačů. Týden předtím, pátek Zdeněk Chytra, čtvrtek Jan Skalický, středa Radim Valenčík, úterý Martin Koller, a ještě, no, i v dobře, pondělí, ještě i v pondělí, prosím vás, já vám neskákal do řeči a nesnáším skákání do řeči. No víte, ale tak to, víc, no. Tak to respektujte. V pondělí tam byl dokonce dva pořady. Takže jestli chcete ještě díl, takže... Ne, to nemusíte, ale chtěl jsem se zeptat, co je s tou paní Richteříkovou. Kdybyste poslouchala na dopisy posluchačů, tak bych vám jasně byste věděla, že paní Iveta Richteříková se rozhodla ze Svobodného rádia odejít. Mně to bylo velice líto, protože tady byla dlouho, ale nic jsme s tím nemohli udělat. Takže paní Richteříková tady už není. A důvody? Já to nevím. Vám řekla, ne? Já vám, no nám to řekla, ale vám do toho nic není. A jo, tak to jo. Já vím, já přece že to, nebudu... co se vám nelíbí, tak do toho nám nic není, já vím. No mně se nelíbí, že vy se snažíte z nás vyšťourat interní záležitosti rádia. Interní záležitosti jakékoliv firmy se řeší na interní úrovni a nepouští se ven. Paní Richteříková se rozhodla z rádia odejít, protože má nějaký důvod. Ten důvod nám řekla, my jsme ho respektovali. Chce dělat něco jiného. Jasné? Tak a další věc, prosím vás, na takovýhle otázky je pořad na dopisy posluchačů a je to neúcta vůči našemu hostovi. Naschledanou. Tak, já se ti omlouvám, Tomáši, ale tohle to jsou lidé. Přejdeme, řídíme co nejvíc otázek. No jistě, ale i takovýhle jsou naši posluchači někteří, jo? Kteří se vůbec nezajímají o to, co se děje, neposlouchají a pak tě jenom takhle rejt a skáčou do řeči a to já nesnáším. Protože já neskáču. Takže na tu otázku. Dobrý den, co je pravdy na zatčení Baracka Obamy? Děkuji. Vladimír Jirásek, Pardubice. Tomáši, víš o tom něco, já ne? Já se přiznám, že nevím. Ne. Víte, pane... Já si myslím, že kdyby to byla pravda, tak určitě by to byla jedna z hlavních zpráv, já si která to myslím taky. Obíhala. Různá a... média, nebyl by to i mainstream, myslím si, že by se to objevilo všude možně. Já si to myslím taky, nevím o tom nic. Ne. Je to zase nějaká spekulace. Víte, oni jsou tady weby, které lžou a musíme je umět odhadnout. Takže další telefon a dobrý večer. Dobrý večer, Šelko z Polabí. Budu trošku reagovat na ten předchozí telefonát paní posluchačky, ale ne, kdyby opravdu poslouchala pozorně, tak by věděla, že i paní Zikmundová zaskakovala v úvozovkách za vás, když jste měli hosty, že jste něco mě nasmluvaného. I paní Sonja zaskakovala a vedla rozhovory. Myslím, že tam byl i pan Chytra a tak dále. Ano. Takže to, že jste onemocněla, za to prostě nikdo nemůže, to se prostě stane a teďkon je jenom na tom, jak to vyřešíte. Vy jste to vyřešili velice dobře. Nějaké reprizy tam sice byly, ale to se nedalo nic dělat. A pokud paní Richteříková odešla z nějakého důvodu, tak pokud paní Alen chce vědět, z jakého, musí si říct paní Richteříková. Vy skutečně nemáte kompetence k tomu, aby se dělovali nějaké interní věci. No přesně, naprosto. Takže to je jedna věc. Druhá věc, líbil se mi docela pořád i monitor s tím panem redaktorem Vltavou. Ano. Slyšela jsem ho, je to vlastně na tu
na tu notu paní Ivetky Richtaříkové, měla jsem ji taky velmi ráda, ale pokud ji něco vedlo k tomu, že chtěla odejít, asi k tomu důvody měla. Je to její volba a pan Utr vlastně jede ten pořad monitor v jejím duchu, že vlastně jakoby sleduje ty pořady nebo internet, co se děje, a myslím si, že to dělá taky dobře, hezky to dělá a je to i takové trošku asi malinko jiné, ale podstata je stejná. A teď bych se ráda vrátila ještě, jestli můžu, krátce k tomu, co se stalo dneska. Slyšela jsem vyjádření pana Okamury a paní Maříkové k dnešnímu zasedání sněmovny, že vlastně pouze o jeden hlas tam ten jejich pozměňovací návrh nebyl přijat. Ale co mě zarazilo, že vlastně pak poslanci přijali většinou ten zákon jako celek. A tam se vlastně jednalo o to, že tam jakoby přijde mi to, že si připravují půdu. Abych to řekla takhle. Ono to nevyznělo ani tak, ani tak. Ale pokud by opravdu měli zájem na tom, aby nebyla pošlapaná ústava, aby ty lidi ty práva měli zaručený, když se nenechají očkovat, tak by přece ten zákon přijali všichni, pokud by tam nebyly nějaké vedlejší úmysly. Takže z toho mám trošku strach. A druhá věc, která ještě mi k tomu taky nahrává, k tomu testování té půdy, jak to bude, že teďkon zadali testování učitelů. Jestli si vzpomínáte, tak nejprve měly být testování žáci a učitelé. Jenomže já jsem kantorka, takže vím, že se proti tomu strašlivě lidi vzbouřili, že nenechali žáky testovat. Takže teď už o testování žáků není ani slovo, pokud sledujete. Sleduju. Nechali v tom pouze akorát ty kantory, protože ona většina kantorů, ono se říká, že jsou ovce. Jo? Je to pravda, já s tím souhlasím, protože většině případů ti lidé opravdu dělají to, co se po nich chce. Jsou to takový univerzální lidé a moc jakoby se nebouří, nebo spíš se vždycky jakoby naučili, že musí zvládnout všechno. V tom školství to opravdu není jednoduchý. A jak jsem dneska sledovala ty testovací stanice, tak on byl to moc velký zájem, nebyl ani z řad těch učitelů. V Praze měli strašně malý počty těch učitelů, někde myslím dokonce i v jednotkách. Takže si myslím, že i ti učitelé odmítají s tím jakoby něco mít společného, a pokud by to ve školství skutečně mělo mít smysl, jak řekl i jeden ředitel nějaké střední školy, tak by museli skutečně testovat i žáky, aby se došlo k nějakému procentu, jak to v tom školství vypadá, a nejenom kantory. Navíc rizikoví v tom školství byli zejména žáci, ty 13-letí, to znamená druhý stupeň a třetí stupeň, ale o tom se teď vůbec nemluví. A poslední věc, kterou uzavřu, dozvěděla jsem se taky o tom já Okamury, že Evropská komise bude rozhodovat o tom, jakou očkovací látkou budou jednotliví občani těch jednotlivých států očkování. To znamená, že do toho nebude moct ani mluvit náš ústav pro vývoj léčiv, nebo jak se to jmenuje, já teďko nevím, a to mi přijde teda úplně absurdní. Takže potom oni chtějí mít důvěru u lidí, aby lidé se nechali očkovat, ale všecko, co dělají, tak vlastně v nich podporují právě tu nedůvěru. Přesně tak. A poslední věc, pro mě už je v současné době strašně těžké rozeznat, co je pravda, co je hoax. Po internetu teď konkuruje video, dostalo se mi do ruky o té vakcíně z té firmy AstraZeneca, kde máte přesně balení, a teď tam paní vysvětluje, co to je, že si můžete dohledat i ta Wikipedia a tak dále. Vychází z toho, že to je vlastně skutečně nějaká modifikace DNA. A já teď nevím, jestli tomu mám věřit, nebo nemám věřit, jestli ta krabička je pravdivá, nebo není pravdivá. To nevím, ale v pondělí budu o AstraZeneca mluvit informace, jo, které vyšly v americkém časopise. Tak děkuju. Takže to byly jenom moje postřehy na panu Vandasovi. Děkuju moc, že jste člověk, který nazývá věci pravými jmény. Pro mě jste nikdy, pane Vandasi, nebyl nějaký člověk s nějakou baseballovou holí. Já jsem vás poznala sama na setkání se Svobodným rádiem a máte moje sympatie, stejně tak jako pan Kapal, já vás prostě mám ráda. A pokud jste dokázal to, že jste se své strany dali ve prospěch SPDčka, tak tady se ukazuje pravé vlastenectví. O tom je pravé vlastenectví. A ne jenom o tom, že o tom budu mluvit, ale činy tady dělají. Ano, tohleto. Přesně tak, paní Žárko. To je za mě zkráceně všechno, nebudu víc zdržovat, pár názorů jsem řekla a jsem trošku z toho taková jakoby rozpačitá, protože si říkám, že se prostě připravuje půda k tomu, co ještě nás může čekat. Ano. Asi tak. Je to tak. Takže přeju vám hodně štěstí a mějte se hezky, nashledanou. Naschle. Tomáši, chceš reagovat na paní? Já myslím, že všechno víceméně řekla a jsem rád, že je to člověk, který, jak říká, mě poznal i osobně a
A myslím si, že si udělal právě ten jiný názor než ten mediální. Jinak ještě jednou opakuji, já mám informace z amerického lékařského časopisu, který je celosvětový, a o firmě AstraZeneca, a budu o tom hovořit v pondělí nad dopisy posluchačů, protože dnes v pořadech z hosty, tam jsou hlavní protagonisté ty hosté, ale právě pondělní pořady jsou určeny proto, abych mohl říkat své poznatky, své názory a postoje. Tak další dotaz. Zdravím do studia. Pane Vandasi, co říkáte na to, že dnes neprošel o jeden hlas návrh paní Maříkové z SPD, aby v zákoně o dobrovolném očkování proti COVID-19 bylo ustanovení, že ti neočkovaní nebudou omezeni ve využívání práv a svobod podle ústavy. Děkuji za odpověď a velmi zajímavé povídání, píše paní Hana. Počkejte ještě, z jižních Čech, tak. No já si myslím, že naprosto to ukazuje to smýšlení teda těch poslanců, volených zástupců, kteří toto odmítli. Protože přesně teda pokud takovýmto způsobem zamítli tento návrh zákona nebo tohoto znění, který by tam měl být, aby lidé, kteří se nenechají očkovat, aby nebyli nějak omezováni a někdo je proti tomu, no tak má přece úplně opačné myšlení a tedy chce, aby ten člověk byl omezován, byl diskriminován, bylo vůči němu uplatňováno nějaké totalitní nařízení, prostě něco, co omezí jeho svobodu. To je přesně ono. Takže tady vidíme to smýšlení těch poslanců a proto je potřeba prostě opravdu v příštím roce udělat maximum pro to, abychom uspěli jako vlastenci. Já bych ještě dodal, že je možné se podívat na hlasování na sněmovním... Kdo jak hlasoval. O tom já se na to zítra podívám, jestli to tam už bude. Tak a teďka ještě ta otázka, co jsme se to o tom... Prosím vás, tady máme zákon o tom, že člověk je oprávněn pečovat o své zdraví a nikdo nemá právo dělat mu něco, co nechce. Vemte si jenom, jdete na banální operaci, jakoukoliv, a musíte podepisovat revers, že s tím operací souhlasí. Takže jestliže někdo nebude chtít být testován tím středověkým způsobem, tím strkáním těch roušek až do mozku, teda roušek, tyček, tak vám k tomu nikdo nemůže donutit. Existují už další způsoby. Za prvé jsou to ty kloktací, které byly vyvinuty, a za druhé se COVID-19, nebo koronavirus v tomto případě, pozná z odběru krve. Tady se hlavně jedná o to strkání těch štanglí do toho nosu. Je to strašlivé. Tak, Tomáši, co ještě ty bys řekl k tomu strkání těch štanglí? No, já si myslím, že to samozřejmě, zaprvé je to určitě nepříjemné, já teda jsem to nepodstoupil, takže ale co vycházím z těch informací, které mám ze svého okolí a z těch lidí, kteří toto prodělali, tak samozřejmě není to vůbec nic příjemného. A hlavně tady jsme pořád svědky toho, že se lidé vyzývají, aby se šli hromadně testovat. Teď se připravuje zase hromadné testování a tak dále. A já se obávám, že to bude zase příprava pro to, aby se tady po novém roce, nechci strašit v žádném případě, ale už si všimněte, že se objevují takové ty hlášky a názory, že přijde třetí vlna, že to bude asi v lednu a asi v únoru a uvidíme a musíme zase asi se připravit na další striktní opatření a lockdown a zase dostávají prostor takový ti cvoci jako ten Flegel a nebo co to je zač. Takže samozřejmě je to všechno snaha vystrašit ty lidi tak, aby nakonec se vlastně podlehli tomu, že se nechají očkovat. Já to tak jednoznačně vidím. Já taky. A ještě ti řeknu o tom, že je už z historie, strašně dávné historie, z prehistorie,
už je známé, že vystrašené obyvatelstvo se mnohem lépe ovládá. Tomáši, co říkáš na to? Já když jsem dneska jel s tím stromečkem domů, tak jsem viděl cyklistu, který jel na vesnické cestě, jeli jsme tam on a já. On měl roušku. No, prostě to je úplně neuvěřitelný. To prostě nechápu, jako opravdu nechápu a prostě jenom to dokumentuje to, že ti lidé jsou prostě opravdu zblblí, vystrašení, prostě přesně to na ně působí. A já si myslím, že to přijde zase, teď se na chvíli odechneme mezi těmi svátky, něco se otevře, aby obchodníci něco prodali, aby nemohli prostě tak nadávat. No a po novém roce už se zase najede na tu přípravu prostě té třetí vlny, kterou tak už všichni čekají. Ano, a k dalšímu domácímu vězení. Tomáši, co říkáš na to, že malí čeští živnostníci, prodejci, prodavači, co měli, co mají krámky, tak museli mít zavřeno, i když ta četnost těch náštěv tam je oproti těm supermarketům minimální. Ale na druhou stranu ty supermarkety povýšili a rozšířili prodej toho zboží, které prodávají ti malí čeští prodejci, to jsou například oblečení, zimní oblečení pro děti, boty a tak dále, tak oni to rozšířili navíc, aby vydělali. Mně to připadá, že ten COVID, nebo respektive ten koronavirus, a to je moje otázka na tebe, nepřipadá ti, že to je jenom záminka k tomu, aby se zlikvidovaly i zbytky českého podnikání? No zcela určitě, protože, jak jsi dobře řekl, čeští živnostníci, obchodníci, drobní prodejci museli mít zavřeno a vlastně supermarkety, ve kterých opravdu seženeš dneska prakticky všechno, i to oblečení a boty, tak měli otevřeno a já jsem také dostal minulý týden třeba fotografie ze SAPy v Praze, kde také byly narvané obchody, hlava na hlavě, prodávali tam oblečení. No, prostě je to něco, co logicky nedává logiku, protože ta pravidla by prostě měla být tedy pro všechny stejná. A tady se ukazuje, že opravdu to těžce zasahuje především ty drobné podnikatele a živnostníky a ty nadnárodní řetězce jsou vlastně de facto úplně v pohodě. Oni samozřejmě to přežijí, protože mají za sebou silnější kapitál než ten český živnostník nebo český drobný podnikatel. Takže oni to překlenou, ale bohužel ten náš podnikatel nebo živnostník, ten už to samozřejmě překlene velice těžko a těžko překoná. Pokud překonal první vlnu, dostal se nějak z toho, najednou ho zasáhla zase druhá vlna, když se to najednou uzavřelo zase všechno na 2 měsíce. No a teď lze očekávat, že právě v lednu už přijde ta třetí vlna, která už bude podle mě takovým posledním hřebíčkem do té rakve těch českých podnikatelů a živnostníků. Tomáši, SAPA, není to tržnice vietnamská? Ano, ano. A na ty se to nevztahovalo, to zavírání? Vladimíre, jak to? To je přesně samozřejmě, že by se to mělo na to vztahovat. Tam je ten obchod Tamda, a ten byl otevřen a tam prodávali taky všechno, prodávali tam oblečení, prostě hlava na hlavě tam byla. No a jak vidíš, tak se nic neděje, to bylo všechno v pohodě. Takže to je jako úplně všechno v pořádku, nic se neděje, ale zase tady, když se pořádá nějaká nelegální oslava, party, tak se tam policie dobývá beranidla. Ano. To prostě opravdu ti hlava nebere, co se v této zemi děje. Stejně tak třeba dneska se dočteš v nákupním centru nebo v obchodních centrech, že ta kavárna nebo restaurace, která má vlastní stolky, tak tam ta je může využívat v nějaké kapacitě, ale ta restaurace nebo ten
prodej jídla, který má takové ty sdílené, že to je třeba pro více restaurací, no tak ty to používat nemohou. Tak já tomu nerozumím, tak to je stolek jiný, nebo prostě opravdu, když se nad tím zamyslíš, tak stejně tak prostě si říkáš, to musí vymýšlet prostě blbec. Jako, protože stejně tak, jako když ti někdo nařídí, že máš cvičit ve fitku v roušce. No. Sportovat v roušce. Ano. No prostě jako opravdu, ať si to ten člověk, který toto vymýšlí, zkusí, ať si zkusí cvičit nějakou lekci třeba ve fitku. No prostě, navíc, Vladimíre, opravdu tady narážíme opravdu na blbce. Já bych řekl, že to nejsou blbci, to je všechno úmyslně. Podívej se, tady bylo u nás běžné, zcela běžné, že chodili nakupovat manželé, jo, aby manžel vozil vozejk, jo, a tak dále. Ano, my ano. jsme šli se Soňou nakoupit a šli jsme do Penny, no a já automaticky jsem vzal jeden vozejk ano. a šli jsme a ta ochranka nám řekla, že musíme mít vozejky dva. A já mu říkám, a na co budeme mít dva vozejky, když to budeme dávat stejně do toho jednoho? No je to předpis. Ono měl pravdu, ten člověk byl slušný. Takže já jsem tahal vozejk s nákupem a Soňa jezdila s vozejkem úplně prázdným. Když jsme přijeli k té kase, kde jsme zase stáli lidi nadspaný jenom přes ty vozejčky, tak já jsem tam stál, zabíral jsem místo, pak jsem jenom s tím prázdným vozejkem vyjel, tam jsem ho nechal, a nakládal jsem do toho vozejku druhého, zase zpátky z toho pásu po to zaplacení to zboží. Tohle to mi připadá jako naprostej výsměch lidem. Ano. Jo, to není to debilita, to je výsměch. Naprosto. Další. To není, není to normální. To jako opravdu to je dělání z lidí blbce. Blbce, přesně tak. A vystrašit ta strachy a tohle. Určitě, no. Určitě. A to přijde teďkon chvíli teďkon to bude takové volnější přes ty svátky do konce roku a v lednu už se to zase rozjede. Přesně tak. A dokonce jsem dneska četl, že pan ministr zdravotnictví Blatný prohlásil, že se nám dneska zase zvedl počet pozitivních, ano. Takže není vyloučeno, že to rozvolnění se okamžitě zase může zrušit. No, tak ti, co zase hospodští nakoupili pivo a jídlo, tak se jim to zkazí. Přesně tak. Přesně tak. Tak jdeme na další otázku. Dobrý večer pro vás, pane kapele i hosta. Chtěla bych se zeptat v souvislosti s Antifou a Bartošem, jakou roli hraje vztah Bartoše, Hamáčka, Havlíčka, ale i Babiše a dalších v rámci členství Aspen Institutu na naši českou politiku? Díky za odpověď, Marie. A protože jsme tady gentlemani, tak já dám nejdřív slovo Tomáši Vandasovi, našemu hostu, a potom se k tomu velmi, velmi krátce vyjádřím. Tak já si myslím, že to určitě hraje velkou roli. Všimněte si, jak oni prostě rozhodují, jak jednají, jak se chovají, co prosazují, jaké jsou jejich priority a samozřejmě také, kdo tyto politiky prostě platí. A kdo také rozhoduje u nás v České republice, to nejsou jenom politické strany a parlament a vůbec ty skutečně volené orgány, ale politiku u nás hlavně ovlivňují právě takové ty takzvané nepolitické organizace, takzvané ty nepolitické nebo politické ziskovky, takové všechny ty instituce, které nemají žádnou volenou pravomoc, ale mají obrovský vliv, obrovské finance, samozřejmě ze zahraničí, a jejich cílem je destabilizovat samozřejmě vnitropolitickou scénu a prosazovat takové myšlenky a takové názory, které jsou v souladu s tou globální politikou, která se dnes prosazuje napříč celým světem. Já bych jenom řekl, že Aspen Institut je jenom výkonný orgán nového světového řádu, ano. Stejně jako skupina Bilderberg, stejně jako trilaterální komise a stejně jako Římský klub. Jsou tam různí lidé, různě zaměření, s jedním jediným cílem. Oni tam dostávají notičky, jak mají postupovat.
a ty notičky znějí zcela jednoznačně. Dělat všechno proto, aby se zničila republika. Ano, a samozřejmě. Tam všichni, kteří jsou, já už jsem tady před časem četl všechny české členy Aspen institutu, ono se to zase aktualizovalo. Já osobně zatím nevím, jestli tam neje Babiš. Já jsem ho tam nenašel, když jsem to tady četl. Jo? Musím se na to podívat. Ale v podstatě, jaké mají, jakou roli hrajou? No právě tu roli zničit Českou republiku ekonomicky, společensky a lidsky. Destabilizovat tak, aby nás potom jednoduše ovládli, aby nám jednoduše nařídili v podstatě být nevolníky nebo otroky, chcete-li, a postupně nás vyměnili za úplně jiné obyvatelstvo. Ano. A to původní samozřejmě bude zotročeno, ano. Tak, aby sloužilo svým novým pánům. Tak. A taky se mě lidi Tomáši ptají, já se ptám tebe, proč oni, teda ti globalizátoři, tak vehementně prosazují sem ty Černochy a Araby. Proč to dělají právě tyto etnika? Jaký na to máš názor? Tak samozřejmě já si myslím, že je to hlavně z toho důvodu, že to je ten cíl, to je multikulturality, promíchání vlastně těch, když to řeknu, starých původních struktur obyvatelstva s těmi novými, a samozřejmě podle mě pak celá ta společnost bude lépe ovladatelná, poslušná, protože nebude mít žádný řád, protože tady dochází k tomu mixování, vlastně rozbourají se ty staré pořádky, staré struktury, staré tradice, pak sem přichází jakoby vlna, tsunami, tedy ty nové, a samozřejmě to způsobí chaos, tření, nepokoje, a samozřejmě taková společnost se lépe ovládá. Já to vidím asi tak. Původní bílé obyvatelstvo Evropy bylo příliš, i když víme, že od 60. let každá generace klesá inteligenční kvocient, to je zjištění sociologie. Nicméně bylo příliš na výši inteligentní samozřejmě. Prosím? Že bylo samozřejmě inteligentnější, ano. A tedy samostatnější a víc schopnosti se samostatně rozhodovat. Že? Tak a teďka podívejme se na příklad Jihoafrické republiky. Ano. Dokud tam vládl apartheid, tak Jihoafrická republika byla jedna z nejbohatších díky diamantům a dalšímu z nejbohatších zemí světa a suverénně nejbohatší země v Africe. Jakmile se podařil Mandelovi barevná revoluce, tak se podívejte do Jihoafrické republiky dnes. Tam je zákonem povolená genocida bílých farmářů, kteří odtamtud utíkají po desítkách. A všechno to, co se tam budovalo, tak tíhle ti ničí. A dokonce tam prosadil jeden poslanec tamdejšího parlamentu, že místní černí obyvatelé nesmí být trestaní za zabití bílého Jihoafričana. A ti tam žijou třeba tři generace. A já jsem přesvědčen, Tomáši, že oni počítají s tím, že až nás tady totálně vyměnějí, a to nejenom nemusí vyvraždit, ale porodností během času, tak, že tady budou žít jenom tyhleti černoši a arabové. A protože je známo, že nikdy nic neumějí vybudovat, ale jenom ničit, tak tu Evropu zničejí, nebudou mít co žít, co jíst, protože oni pracovat neumí a nikdo je živit nebude a vymlátí se mezi sebou. A pak ten nový světový řád Evropu osídlí svými novodobými bílými otroky, třeba z Jižní Ameriky. Ano, samozřejmě. To já si myslím, že když si člověk čte ty vize, které jsou i často v minulých letech psány, tak já si myslím, že to, o čem tady hovoříme, to je velice jasná a pravděpodobná varianta, která může nastat, pokud nedojde opravdu k povstání, ano, vlastenců
lidí, kteří odstraní ty skorumpované nadnárodní elity, které toto připravují, a toto je jejich cílem, jednoznačně. Tady píše Pavel Zičína, že tyto nápady má teďka na mysli s tím uzamčením, tedy s tím domácím vězením lidí a s těmi nařízeními, tak jakoby vypadly z Evropské komise. Nezdá se ti, píše Pavel Zičína? No, já si myslím, že Evropská komise v tom určitě bude hrát velkou roli v nadcházejících měsících, protože jejich hlavním cílem je právě prosazit takováto nařízení, aby ten člověk, který opravdu se nenechá očkovat a chce být svobodný, tak aby ten člověk opravdu neměl žádná jiná práva. A bude to ještě vlastně prezentováno tak, že vlastně podívejte se, my vás chráníme. Ano, vás ano, to je vždycky. My vás chceme prostě od těch špatných ochránit, takže je musíme izolovat, musíme je zavřít někam do nějakých táborů a prostě dohlížet na ně, protože oni by vás mohli ohrozit, vy byste se od nich mohli nakazit. Ano. A další dotaz. Dobrý večer všem vlastencům. Jak byste nám, pánové, v jedné větě vysvětlili, a hlavně lidem, kteří neposlouchají Svobodné rádio často, co se dnes děje, proč a co nás čeká a jak a na co se připravit? A bez servítek. Děkuji, Robert z Budějovic. Tak... No, ono, těžko toto lze říct všechno v jedné větě. Především prostě připravuje se nová totalita, ta příprava běží v plném proudu, lidé jsou v ohrožení, je v ohrožení jejich svoboda, svoboda myšlení, jednání, chování, a skutečně dnes se hraje o to, jaká ta budoucnost bude, jak budou žít další generace, které přijdou po nás, jestli budou žít v tom otroctví a ve smíchání s těmi dalšími migranty, kteří se na nás valí, anebo zdali si ubráníme tu svoji zemi a tu svoji svobodu a tu evropskou hodnotu, která tady je po tisíciletí. Takže skutečně je to nebezpečí, které si málo kdo uvědomuje. V jedné větě pro pana Roberta z Budějovic. Nečeká nás vůbec nic dobrého. Přesně. Ale tak. Vůbec nic dobrého. A moje rada zní, udělejte si zbrojní průkazy, nakupte si zbraně, tak jak to dělají ve Spojených státech lidi, kteří skoupili po několikáté už zbraně. Udělejte si doma zásoby, minimálně trvanlivých potravin a vody, která se musí samozřejmě měnit, aspoň tak, abyste vydrželi měsíc. Mějte doma finanční hotovost, tak, abyste s ní vydrželi minimálně ten měsíc. Pokud možno, nenechávejte peníze v bance, protože já osobně počítám s tím, že nás banky zaťápnou. Protože ta krize a ten koronavirus se ti jenom hodil, ta krize se bude zvyšovat. A já se obávám, že se stane to, co se stalo v tým Warner Brothers, ty hypoteční krize, jak byla v roce 2008-2009, že banky zavřou bankomaty, zavřou okýnka a nepustí mezi lidi peníze. Proto já radím, jestli máte něco na účtě, vybrat, mít to raději doma. Nečeká nás opravdu nic dobrého. Určitě ne. Tak, další dotaz, musíme to urychlit. Dobrý večer, pánové. Možná ti Vietnamci prostě prodávali, protože si troufli a policistů bylo líto lidi vyhodit. Nebo ve Vietnamcích viděli cizince, a tedy lepší lidi, a nebo aby nevypadali, že nemají přehled v informacích. To by chtělo Švejka, píše Emča. Asi tak. Asi tak, ano. Tak se to nedá říct, ale já bych ještě řekl jednu věc. Vietnamci jsou pracovití. Oni o nás říkají, Tomáši, že jsme rasisti. Ale jestli pak tady byly demonstrace proti Vietnamcům, proti Číňanům, kterých je tady hodně, a proti jiným Ukrajincům třeba? Ale určitě, víš co, Vladimíre, vždycky jsem říkal, že prostě nerozlišujeme lidi podle barvy pleti,
ale podle toho, jak se chovají, jak jednají, zdali se dokáží přizpůsobit. Takže ten v této zemi by měl být pouze ten, kdo dostane povolení k pobytu, kdo se chce přizpůsobit, kdo se chce naučit třeba náš jazyk, musí znát naši historii a je pro naši společnost prospěšný. Ale samozřejmě určitě nelze přistoupit k tomu, to, co vidíme v západní Evropě, aby prostě sem šli tisíce, desetitisíce a statisíce migrantů, kteří se nechtějí přizpůsobit, nechtějí nic dělat, naopak chtějí s nataženou rukou čekat, kdo jim co dá, a my bychom to měli živit? No, tak já si myslím, že v tom případě určitě ne. Takže, jak říkám, pro mě není důležitá barva pleti, ale je pro mě důležité to, jak se ten člověk chová, jedná a jak je prospěšný pro naši společnost. Tak. A protože mě podíváte, tak já přečtu jednu SMS-ku, která ani není dotaz. Kandidát na pana prezidenta František Ringo Čech. Ovčáček se ti Vladimírku nelíbil. Zdravím vás všechny. Miluji vás oba dva, píše Radka Hladíková. Takže pokud bychom měli prezidenta Frantu Ringo Čecha, tak bychom měli prezidenta, který by dělal ještě větší srandu, než dělá Miloš Zeman svými bonmoty. Tak Franta Ringo Čech je určitě fajn člověk. A vlastenec. Já si myslím, že opravdu jeho humor je specifický a určitě by to bylo zajímavé a určitě by to bylo docela fajn, takže proti němu já určitě nic nemám a jsem rád, že takový člověk je a přeji mu hlavně pevné zdraví. Tak já vám, vážení přátelé, na závěr tohoto pořadu dám takovou otázku. Můžete mi psát, anebo se o ní můžeme popovídat v pondělí na dopisy posluchačů. Co byste říkali, kdyby kandidoval na prezidenta nejlepší český europoslanec od samotného z našeho vstupu do Evropské unie, Ivan David? Zajímaly by mě vaše názory, ale i tvůj, Tomáši. Tak já jsem vnímal a vnímám pana Davida teďkon poslední měsíce jako aktivního europoslance, kdy samozřejmě i se hodně dívám na ty jeho informace a sdílel jsem je i také z té řecko-turecké hranice. Takže myslím si, že pracuje dobře. Samozřejmě nevím, nakolik on by uvažoval o kandidatuře na prezidenta. Já samozřejmě si myslím, že by to byla pořád lepší varianta, než tolik propagovaný a preferovaný generál Pavel. Takže, takže určitě jakýkoliv člověk, který je na vlastenecké scéně nebo na vlastenecké straně, by byl v té pozici prezidenta, tak by byl určitě velkou oporou v tom smyslu toho našeho snažení a toho našeho boje za suverénní a Českou republiku. Je jinak Ivan David vůbec o tom neuvažuje. Mě to teďka jenom tak napadlo, když jsem slyšel Frantu Ringo Čecha, protože já si Ivana Davida za to, co dělá, nesmírně vážím. Takového poslance, europoslance jsme neměli nikdy a je to moudrý, rozumný člověk. No a já se ho na to zeptám, protože přes příští týden jsem s ním domluvený na pořadu, no tak se ho na to zeptám, co by na to říkal schválně. Tak jo. Tomáši, přetáhli jsme čas, já se omlouvám na sledujícím pořadům. Díky, že jsi si na nás udělal čas, protože pravděpodobně se do Vánoc neuslyšíme až mezi svátky, to mám naplánované, tak ti přeju pohodové, klidné, veselé a opravdu krásné Vánoce a budu se těšit mezi svátky naslyšenou. Vladimíre, já ti děkuji za přání. Já samozřejmě tobě i paní Soně přeju také hezké a klidné a pohodové svátky. Užijme si je pokud možno opravdu v klidu a v pohodě a nenechme se nějak vystresovat tou hysterií. Totéž přeji všem posluchačům Svobodného rádia a jenom takto, když si uvědomím, že už je zase prosinec, tak mě jenom napadá taková ta myšlenka, jak to strašně zase ten rok utekl a jak ten čas vůbec letí. Takže
Přejme si hlavně, abychom byli opravdu zdraví a abychom udělali v příštím roce maximum pro to, co nás čeká, to nejdůležitější, tedy parlamentní volby. A opravdu přeji vám hezké svátky, užijte si je a budu se s vámi a s tebou, Vladimíre, zase těšit příště na slyšenou. Já taky. Tomáši, měj se hezky a děkuju. Není zač. Hezký večer. Takže vážení přátelé, to bylo dnešní povídání s Tomášem Andasem a já teď pustíme nějakou písničku a já předám vysílání dalšímu studiu Svobodného rádia. A odsud se studia Beta je to všechno. Přeji vám dobrý poslech a potom dobrou noc.